se podíváte do aktuálního katalogu CF Moto, tak je celkem jasný, co je to ta vlajková loď. 800 MTčko se vyrábí v několika verzích, zažívá teďka velký úspěch. My ji máme v redakci na dlouhodobý test, nicméně 800 by asi nikdy nevznikla, nebejt předchozí 650. Právě 650 MTčko dostala CF Moto, řekněme, na mapu mezi ty velký motorky s velkýma motorama a co na plat, ta motorka byla prostě super. Cesták se 650 endouválcem, spousta výbavy, spousta drobností a za naprosto super cenu. 650 žila poměrně dlouho, žila vlastně, nebo dodnes dokonce ještě žije, i v době, kdy už se dávno vyrábí 800 MTčko a dalo by se říct, že je to taková ta varianta pro lidi, kteří si úplně nepotrpí na to, že musí mít cestovní enduro se spoustou výbavy, s high-tech vymoženostma. Je to prostě taková ta jednodušší a o něco levnější volba. A pro CF Moto je tím pádem naprosto logická volba, že do 650 MTčka dalo větší motor. Tohleto je 700 MT, aktuální úplná novinka, která dostala stejný motor, nebo potažmo, on je to ten samý motor, ale s větším zdvihem, který už nějakou dobu jezdí v takových těch retro, neo-retro modelech CLX. Jak si vlastně 700 polepšila oproti 650? Máme tady 67 koní, 60 Nm, což vůbec nejsou špatné hodnoty. Předtím to bylo nějakých 64 koní, 54 Nm, čili ten nárůst není úplně brutální, markantní, ale je tam, nedá se to tomu upřít. A ta motorka pořád zůstává za docela dobrou cenu, byť pravda, a není to už tak levný, jako byla ta 650. Konkrétně novinka 700 MT vychází na 176 000 bez 10 koruny. Jak jsem říkal, je to vlastně taková ta levnější varianta pro lidi, kteří pokukují po nějaký cestovní motorce s větším už objemem a s vyšším výkonem, zároveň ale nechtějí spát peníze do cestovních endur vybavených všim možným. Na druhou stranu, ani na moment se nedá říct, že by ta motorka působila jakkoliv jako chudej příbuznej. Tím, že zůstal rám, zůstal podvozek, zůstaly kola z klasický 650, tak kdo 650 zná, ten ví, že ta motorka je opravdu velice dobře vybavená. Konkrétně máme tady nastavitelný tlumiče vpředu i vzadu. Vepředu jsou dva brzdový kotouče, brzdí to velmi pěkně. A pak tady máme spoustu takových drobných cestovních doplňků. Je tady nastavitelný plexi, byť to nastavení není úplně tak jednoduchý, jak by možná mohlo být. Jsou tady třeba nastavitelné páčky a hlavně je tady už v základu centrální stojan, jsou tady v základu kufry šat a je tady taky v základu tady ten opravdu mocný padací rám. Ta motorka s ním trošku vypadá jak taková ta motorka do autoškoly, aby se s ní dalo praštit vozem. To jsem teda neskoušel, ale jako nevypadá to sice úplně nejelegantně, na druhou stranu věřím tomu, že ten padací rám opravdu něco vydrží a že ta motorka s ním neujde nějakých větších škod, pokud dojde k nějakému karambolu. Jelikož základ motorky zůstal zachovaný, je stejný rám, stejný jsou tlumiče a tak, tak pochopitelně nejvíc dotazů bude směřovat na tu 700, na ten nový motor. Majitelé současných 650 se určitě budou ptát, jestli to teďka rychle mají prodat, jestli si mají běžet koupit tu novější větší 700. Faktem je, že ten motor jede o něco líp. Je takovej pružnější, tahavější v tom středním pásmu. Na druhou stranu ten rozdíl není úplně markantní, brutální. A je taky potřeba říct, že oproti CLXu, který tady ten motor sdílí, tak je tady v MTčku ten motor takovej okudlanej, řekl bych. Okudlanej zejména v tom vrchu, kde prostě nejede tak pěkně. To, co ten motor umí, je lineární, pěkný zápach, někde už od nízkých otáček, od nějakých 3000 ten motor hezky táhne. A dá se samozřejmě vytočit do nějakých 7, 8, ale tam už začne dávat pomalu najevo, že vlastně
to je pro něj skoro dost, že už se mu to až tak nelíbí. Takže myslím si, že pokud máte doma 650, takže samozřejmě můžete si udělat radost novou motorkou, že jo, to se vždycky dá, ale nemyslím si, že by ten rozdíl byl tak strašně brutální, abyste prostě za každou cenu museli mít ten nový větší motor. Nicméně teďka snad je něco pro ty, kteří doteď na 650 nejezdí. Ta motorka je vlastně hrozně příjemná. Byť je tady pár detailů, který mě trošku otravujou. Tak za prvý, něco mi říká, že ta motorka je stavěná ergonomicky pro lidi, kteří jsou tak o 20 čísel nižší než já. Je to proto, že já když se na to sednu, tak mám relativně nízko sedlo, ono fakt není vysoký, je to fajn, dosáhne z toho relativně každej, ale to sedlo je nízko vůči stupačkám, takže já si nemůžu se zbavit dojmu, že jsem tady takovej jako přidřepnutej na té motorce, víc než by jsem chtěl být. A vyšší sedlo, tak by tomu úplně nepomohlo, protože to bych pak měl nízko řídítka, který nejsou úplně vysoký, klidně bych si je uměl představit o nějaký 2-3 čísla vyšší. Nemůžu určitě říct, že by mě to nějak omezovalo, že bych se to cítil nekomfortně, to vůbec ne, ale přece jenom asi jsem seděl i na pohodlnějších cestákách, o tom žádná. Takhle ve městě, tak se ten motor krásně nechá šolíchat okolo nějakých těch 3000. Níž už se moc nechce, zejména na ty vyšší kvality. Já teďka, když ho nechám tady spadnout na nějaký 2300, tak už to trošku vibruje, škube, už to působí takovým jako neuspořádaným dojmem. 3000 a vejš, tak jsou vždycky o něco lepší. No ale jinak ten motor je hrozně sympatický. Dostal jsem se teďka tady do hezkých zatáček. A ta motorka je hrozně hezky ovladatelná. Brzdy jsou fajn, jsou silný a jsou dobře dávkovatelný, leč když brzdím z nějakých vyšších rychlostí, musím se do nich opřít už maličko víc, ale na druhou stranu asi je mi tady ten přístup komfortnější, než kdyby to byly nějaký úplný jedovky. Je potřeba brát potaz, že prostě ta motorka není úplně pro takový ty vyježděný harcovníky, pro ty střelce, který nachtějí nacestovat desítky tisíc ročně. Tohle je motorka pro lidi, kteří třeba s tím cestováním začínají, anebo to třeba bude jejich první velká motorka. A do této role tak si to MTčko umím představit naprosto perfektně, protože ta motorka je pohodlná, dobře se ovládá, je taková nezáludná, příjemná, ten motor krásně reaguje. Mimochodem je tady ještě lankový plyn, to znamená, že sice nemáte žádný jízdní režimy, ale vy je stejně realisticky nepotřebujete. Tohle se mi na tom fakt líbí, no. Podvozek v tady tom základním nastavení tak je takovej hutnej, nekope, dobře filtruje nerovnosti, ale zároveň se ta motorka nehoupe, což je velký plus. Jo, není to taková ta rozbředlá cestovní kejda, která vás na každém zpomalováku pohoupe vpředu i vzadu. Stejně tak se ani moc nepotápí na brzdách, což je fajn.